Do Třince přijel ministr dopravy Dan Ťok podívat se mimo jiné na stavbu přeložky silnice 111. Oceláři slavnostně otevřeli novou miniverk arénu s celoročním provozem ledové plochy. Třinec navštívil světoznámý spisovatel Robert Fulghum. Milí diváci, vítejte u posledního předprázdninového vydání Třineckého magazínu. I dnes máme pro vás připraven souhrn významných událostí minulých dní, které se staly v našem městě. Na krátkou návštěvu zavítal ve čtvrtek 23. června do Třince ministr dopravy České republiky Dan Ťok. Se svým doprovodem směřoval na stavbu silnice 1/68, které se říká také obchvat Třince. Čas 11.45, místo Třinec Karpentná, stavba přeložky silnice 111. Ministr Ťok se vydal na stejné místo jako před několika týdny jeho náměstek, aby na vlastní oči zjistil, jak stavba silnice postupuje. Obchvat Třince se staví, dva úseky jsou ve výstavbě, třetí se teď trošku zadrhla situace ohledně EIA. Naštěstí je tady EIA podle zákona číslo 100, takže můžeme získat ověřovací stanovisko. První pokus nevyšel. Ministerstvo životního prostředí mělo negativní vyjádření. My jsme udělali úpravy, nové studie a myslím si, že bychom v nejbližší době měli získat ověřovací stanovisko. A jakmile získáme stavební povolení někdy na přelomu roku 2016-17, bychom mohli znát vítěze, zahájit stavbu začátkem roku 2017. Stejně jako první dva úseky, bude ten třetí financován pomocí evropských fondů. Určitě to půjde z evropských fondů. Počítáme s tím, máme peníze v OPD 2, takže tam by neměl být problém. Pořád se drží dva termíny, dokončení samotné stavby obchvatu Třince rok 2017 přelom září-říjen a co se týče výstavby třetího úseku, tak příští rok by měl být už v plném proudu. Po návštěvě Třince pokračoval ministr Ťok do Ostravy, kde ho čekal další program. Po bezmála dvou letech od zahájení stavby byla v tomto týdnu slavnostně otevřená nová mini work arena neboli tréninková hala, která poslouží jak mládežnickým družstvům ocelářů, ale i extraligovým hokejistům. Oceláři otevřeli v roce 2014 jednu z nejmodernějších multifunkčních hal v Evropě, novou Werk Arenu. O rok později začala v jejím sousedství vyrůstat její mladší sestra, určená pro tréninky ocelářské mládeže. Po 14 měsících v úterý 21. června došlo k slavnostnímu otevření mini Werk Areny. Sešli se k němu zástupci všech, kterým na srdci leží osud třineckého hokeje. Přátelé, právě v tuto chvíli byla otevřena mini Werk Arena. Jsem opravdu velmi spokojený, protože ta hala má svoje kouzlo, je opravdu to, co jsme si od toho slibovali, má perfektní zázemí pro mládež, úplně nové šatny a bude tam celoroční provoz ledu, takže vlastně budeme moci poskytovat non-stop tréninkové podmínky pro hokej, pro krasobruslení. Je to obrovský krok vpřed, protože jednak celoroční led, to je strašná pomoc, tak je to důležité, protože jestliže si představíte tenistu, který 4 měsíce nedrží raketu v ruce, tak je to znát. I to, že to je v blízkosti Werk Areny, kde ty jednotlivé kategorie můžou se plně přesouvat mezi plochami, tak to je, si myslím, že to je taky důležité. Už několik týdnů trénuje na ledové ploše mini Werk Areny 7 mládežnických mužstev třineckých ocelářů. Svůj prostor v hale mají i jejich rodiče, kteří vidí halu jako na dlani. Váš syn tady právě trénuje, co říkáte té nové hale? No je moc krásná, moc se stavitelům povedla. Mohl být trošku větší balkonek, aby se nás tady více vešlo. Je moc krásná, kouzelná, líbí se mi to tu moc. Vypadá to pěkně, tak uvidíme. Zázemí obsahuje také restauraci s výhledem na ledovou plochu. Pro hráče tu je velkorysé vybavení, jako třeba fitness posilovna, kterou využívají hlavně starší hokejisté. Je tady rozcvičovna pro děti, která je pokrytá speciálním povrchem změkčeným tatami, kde můžou kluci cvičit jak gymnastiku, tak obratnost. Je to výborná pomůcka pro všeobecný rozvoj. Lepší podmínky pro svou práci tu mají také trenéři. Využít mohou učebnu nebo kamery snímající ledovou plochu. Nacvičují třeba přesilovou hru, založení, obrané pásmo, můžou si to navolit, uložit si to a po tréninku každý má přístup ke své složce, kde si to může vytáhnout a analyzovat. Díky finančním darům hokejistů a týmu vzniklo na volném prostranství vedle haly workout
sportové hřiště. Já bych chtěl za to klukům hodně poděkovat, protože dokázali, že chtějí i něco tomu regionu dát a pevně věřím, že zase i to outdoorové hřiště pomůže mladým klukům získávat fyzičku, kondičku tak, aby byli dobře připraveni na sezónu. Náklady na vybudování nové Miniverk arény dosáhly necelých 150 milionů korun, které pro rozvoj mládežnického hokeje v Třinci zaplatili majitelé klubu HC Oceláři Třinec. S koncem školního roku se rozdávají nejen vysvědčení. Je také čas udělit ocenění těm studentům, kteří svými výkony v uplynulém školním roce zaznamenali úspěch v nejrůznějších oborech nebo významně pozvedli pomyslný prapor našeho regionu. Ve středu 22. června se společenský sál Domu kultury Trisia naplnil studenty. Město Třinec ocenilo 20 žáků a studentů titulem Talent roku a Třinecké železárny 60 studentů ocenili titulem Talent regionu. Chceme samozřejmě ocenit ty, kteří dosahují vynikajících výsledků buď ve sportu, nebo v oblasti kultury, v oblasti vzdělávání na různých olympiádách a také oceňujeme ty, kteří jsou společensky prospěšní, protože jedna z těch kategorií je také talent za společenskou prospěšnost. Skvělý hudební doprovodný program připravila kapela Butik, složená rovněž talentovaných studentů Základní umělecké školy Třinec, která zahrála pod vedením jejího ředitele Jiřího Zabystřana. Školy ze svého středu na ocenění nominovali studenty, kteří jsou úspěšní na různých soutěžích nebo pro jejich přínos v oblasti techniky, kultury nebo sportu. Zlato ve štafetách, stříbro na klasice a bronz na krátké trati. To ocenění bylo za reprezentaci orientačního běhu. Získala jsem 3 medaile na mistrovství České republiky v lyžařském orientačním běhu. A vážím si toho, protože vidím tolik talentovaných lidí a jsem ráda, že můžu být mezi nimi. Kategorie A. Lukáš Supík, gratulujeme. Pro mě teď už je to taková třešnička na dortu po celé té době, co jsem tady působil a vlastně motivace, abych na to dobře vzpomínal do konce svého života. A zase pro mladší je to podle mě velká podpora, aby se zajímali o právě technické obory. Vašek je mladý tajboxerský boxer, který má na svém kontě celkem 23 zápasů a v České republice momentálně nemá konkurenci. Jsem už v bojových sportech od mala, já jsem dělal karate od 6 do 11. V 11 jsem přešel do tajského boxu, kde trénuju doteď pod vedením Martina Vaňky. Třinci. Chtěl bych se tím živit hezkým boxem určitě a budu dělat na tom, aby se mi to splnilo. Mimořádnou cenu starostky města si odnesly 2 žákyně základní školy Slezská za záchranu života malého chlapce. A nejenom, že zavolali pomoc, ale když následně dospělí nějakým způsobem chtěli první pomoc provést, tak je upozornili na nesprávný způsob, zvolili správný způsob. Tak byli jsme oceněni za záchranu lidského života malého 10letého kluka a dostali jsme řetízek a ocenění od paní starostky. Co to pro vás znamená, že se vám něco takového povedlo? Je to určitě hodně velká posta, jako to, že se nám to povedlo a ceníme si tohle všeho, co se tady událo. Pro ostatní studenty toto ocenění může být výzvou k tomu, aby se snažili o vynikající výsledky v oboru, který je jim nejbližší, protože příští rok další úspěšné studenty město a železárny jistě opět ocení. V sobotu 11. června se v Třinci uskutečnila akce Třinecké knihovny nazvaná Noc literatury. Její součástí byla literární procházka a listování, na kterém k nám zavítal světoznámý americký spisovatel Robert Fulghum. Literární procházka Třincem se zastavila na 6 místech, jako Kulturní dům, Gymnázium nebo Hvězdárna Mikuláše Koperníka. Poslechnout si úryvky textu přišlo několik desítek lidí. Procházíme Třincem a na různých místech čtou osobnosti, které jsme pozvali, z děl světových autorů. U Hvězdárny se slova ujala česká dramatička Lenka Langronová, která přečetla úryvek z knihy finské autorky. Jouni pokulhával na jednu nohu a klel, Tys byl schvácený, uštvaný a byl cítit mužským potem a blátem. Jsou to autoři, kteří patří do světové literatury, současní autoři a ty texty vybrali pro Noc literatury Česká centra. Takže jsou aktuální světové texty.
Další částí první třinecké literární noci bylo listování, tentokrát v knize Roberta Fulgiuma. Ještě před jeho začátkem mohli příchozí do třinecké knihovny potkat samotného autora, který s Roučou do Třince přijel představit svou nejnovější knihu Poprask v Sýrové uličce. Well, this book is a Czech book in the sense that my publisher wanted to do something just for Czechs. So I said I will give you 100 essays that I've written and not published, and you pick the ones you think that the Czechs will like the most, and then you translate it and you publish it, and then I will come pretend I am Czech. But so it's very much a decision on the part of the publisher to do something they think will appeal to Czechs. So it won't be published in any other language. Fulgium, který 4 roky žije na Krétě, přirovnává Čechy k Řekům a oba tyto národy jsou mu sympatické. My thinking is compatible with the Czechs. The Czechs see things in a very dark way, but they also know how to laugh. And the Czechs are like the Greeks. They are very strong and they've had a lot of oppression, a lot of trouble, difficulties, Nazis, the whole thing, but they're still here. And I like people like that. So I used to say that I think the editor and translator of my writing were better writers than I was, but now I realize that I speak the Czech language in a different, in the spiritual language. Yeah. To potvrdila také účast stovek lidí na scénickém čtení, které listování přivezlo do Třince. Herci si připravili představení Fulgiumovy knihy Drž mě pevně, miluj mě zlehka, která popisuje pocity člověka, jenž se zapsal do školy latinskoamerického tanga. Pokud chcete umět tango jako ona, a já doufám, že ano, a pokud se při něm chcete cítit jako ona, a já doufám, že ano, tak dávejte dobrý pozor. Ano, já to chci umět jako ona a chci se u toho takhle cítit a ona je ta, se kterou bych chtěl... Robert Fulgium se putování po knihovnách u nás v rámci listování účastnil už několikrát. Před 9 lety s náma jel první turné s knížkou Co jsem to pro Boha udělal, což bylo asi 5 měst. Pak po druhý vydal knížku o tangu a zase tak jako říkal, hele, to by bylo dobrý, kdyby jsme to zase tak nějak podobně udělali. Takže to udělal po druhý a teď nedávno mi psal, hele, já bych zase přijel, budu mít takovou českou speciální knihu, která vychází jenom u vás z nevydaných příběhů. A říkám, tak jo, tak přeji, budeme hrát sice tu knížku o tangu, ale uděláme to turné pořádný. Well, we will do 40 cities before I'll be here 6 weeks. Prague is not the Czech Republic, even though people in Prague think so sometimes, but I wanted to see the Czech Republic outside of Prague. So we have been to a lot of small towns, we'll go to the other town, we are going to Ostrava for the cultural colors of Ostrava, yeah. So, and I really love being driving around in the countryside. It's beautiful this time of year. Prvotinou a nejznámější knihou Roberta Fulgiuma je kniha Všechno, co opravdu potřebuji znát, jsem se naučil v mateřské školce. Zeptali jsme se na pravidlo, které považuje za nejdůležitější. Clean up your own mess. This is why the world has got a lot of trouble, because we make mess and we don't clean it up. So right now, that's the most important one. Robert Fulgium je tady. Jaký vy osobně k němu máte vztah? Sentimentální. Můj vztah je takový. Vlastně nikdy jsem ho nevěděla osobně, dnes se na něj těším, tak trošku na tatínka. Knihovna Třinec byla jednou z prvních, kam listování začalo jezdit. Je o to stále větší zájem, což nás těší, protože je to ideální spojení literatury, slova, jazyka a hry, divadla. Takže to je skvělá kombinace, která lidi baví a my z toho máme radost. Doufám, že návštěvy takovýchhle osobností literárních autorů budou pokračovat a nejen listování, ale že budou jezdit do knihovny rádi a pravidelně. Robert Fulgium se na aktuální cestu do České republiky vydal v 79 letech. A jak sám říká, na to, abyste začali s něčím novým, není nikdy pozdě. Postupující stavební práce na obchvatu Třince si vyžádali dopravní omezení v Oldřichovicích. Z důvodu výstavby mostu je uzavřen zhruba 300-metrový úsek cesty od křižovatky u České základní školy po rodinné domy. Pro motoristy je k dispozici 800-metrová objízdná trasa vedoucí lokalitou Závist kolem takzvaného Trombikova rybníku. Po staveništi a místní komunikaci směrem k základní škole.
Úsek silnice v Oldřichovicích bude uzavřen do 31. srpna tohoto roku. Ve středu 15. června byly slavnostně vyhlášeny výsledky 10. ročníku soutěže Stavba Moravskoslezského kraje. Dvě čestná uznání si odnesl i Třinec. Za stavbu v kategorii stavby občanské vybavenosti novostavby ocenění získalo integrované výjezdové centrum na Frýdecké ulici. A v kategorii dopravní vodohospodářské a inženýrské stavby byl oceněn přednádražní prostor nově zrekonstruovaného přestupního terminálu. Pondělí 13. června z Orlové odstartoval další cykloběh za Českou republiku bez drog a jeho účastníci se zastavili i v Třinci. Na městském úřadu proběhla diskuze s vedením města o další spolupráci v protidrogovém vzdělávání a informování veřejnosti o rizicích zneužívání drog. Starostka Třince pak podepsala symbolické prohlášení, kterým města na trase vyjadřují své odhodlání stát se městem bez drog. Sbor dobrovolných hasičů Třinec Guty zve na Den obce s hasiči, a to v sobotu 2. července. Od 10 hodin dopoledne začne soutěž mladých hasičů v požárním sportu. Pro děti i dospělé bude připravena třeba jízda na koních, ukázka výcviku psů, požární techniky a vrtulník. Ten nabídne i možnost vyhlídkového letu. Od 16 hodin pak všem zahraje skupina Black Band, známá z televize Šlágr. Od 19 pak bude diskotéka zakončená ohňostrojem. Nebude chybět domácí kuchyně a dobré pití. Muzeum Třineckých železáren a města Třince společně se slovenským klubem srdečně zvou na výstavu naivního umění slovenské menšiny ze srbských obcí Padiny a Kovačice. Své autorské práce představí Pavel Povolný Juhás, Josef Haviar a Ján Žolnaj. Vernisáž bude v pátek 8. července v 17 hodin. Obrazy budou k vidění v galerii na schodech. Štývarův dětský sbor reprezentoval Třinec na mezinárodní soutěži pěveckých sborů v Bratislavě, kde získal 2 stříbrná pásma. Třinečtí zpěváci soutěžili v kategoriích volný program a duchovní hudba. Mimo to vystupovali na hlavním náměstí v rámci Noci s hudbou a festivalovém koncertu v Primanciálnom paláci. O prázdninách je čeká letní tábor zpěváčků. Toto byl poslední předprázdninový třinecký magazín, který jsme pro vás připravili v našem studiu. V příštím vydání, které vám přineseme 8. července, vás oslovíme z prostředí našich ulic, parků, možná i koupališť. Do té doby se mějte hezky a užijte si současné krásné dny.